ať si bouří vichřice v soumraku či z rána. K přístavu má lodice vlnami je hnána. Ať si blesky strašnými děsí vlnobití, jen když vím, že nad nimi slunko dál mi svítí. Místo nejbezpečnější v mocné ruce Boží, do ní poutník vezdejší důvěrně se vloží, zmlkne všechno v přístavě, každý bol a tíseň. Tam si k Boží oslavě zaspívám svou píseň.